Čau lidi, já vás zdravím. Mé jméno je Jordy a vítám vás u mého dalšího videa. Jak už jistě víte z názvu videa, dnes si řekneme něco o Hitlerově společnosti Ahnenerbe, která prováděla nebezpečné experimenty na lidech. K názvu té společnosti. Neumím německy, takže možná řeknu pár věcí blbě. Když tak mě opravte v komentářích. Další věc. Minulý víkend jsem nic nevydal. Měl jsem toho totiž hodně, takže se omlouvám a zároveň bych vám chtěl poděkovat za 3000 odběratelů. Snad to takhle poroste i dál. Ještě než začneme, chtěl bych vás poprosit, abyste mi hodili follow na osobní profil na Instagramu a nezapomněli mi dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. Teď už se jdeme pustit na video Hitlerova společnost Ahnenerbe. Nebezpečné experimenty na lidech. Lidský mozek vždy lákal k nejrůznějším experimentům. První vážné pokusy o jeho ovlivnění či stimulaci pocházejí z počátku 20. století. Metody, které se používaly, byly mnohdy drastické a prováděly se především na vězních. To, co vyšlo na povrch o tajných nacistických experimentech, prováděných v tajných laboratořích a zejména v koncentračních táborech, doslova šokovalo celý svět. Jejich pokroucená filozofie, mnohdy bezmezná víra v mystiku a okultní vědy, vývoj podivných superzbraní a zejména supervojáků nám dávají doslova děsivý obraz absurdní společnosti, která se nezastavila před ničím. Tajemná společnost Ahnenerbe. Intenzivní zájem Hitlera a jeho blízkých spolupracovníků o okultní vědy a mystiku vedl k založení tajemné společnosti Ahnenerbe, a to Heinrichem Himmlerem v roce 1935. Ahnenerbe doslovně znamená zděděno od předků. Instituce zdánlivě měl věnovat výzkumu archeologické, antropologické a kulturní historie germánského dědictví, ale ve skutečnosti šlo spíše o nalezení důkazů, které by podpořily německou teorii, že arijská rasa je nadřazeným a božským druhem, z něhož se zrodil německý národ. Vedle toho se společnost Ahnenerbe také zajímala o využití okultních věd a psychických sil lidského mozku, jež by mohly být využity jako zbraně proti nepřátelům. K tomuto účelu byly vytvořeny programy věnované nejrůznějším výzkumům, včetně pokusů o vytvoření jakýchsi psychických vrahů, kteří by mohli zabíjet na dálku jen svojí myslí nebo pomocí astrální projekce. Pokoušeli se stimulovat určité části mozku, aby posílili jeho údajně skryté paranormální schopnosti. Toho chtěli využít například při psychické špionáži u nepřítele na dálku, nebo dokonce při ovlivňování jeho vojáků. Pomáhat měla i astrologie, z jejíž pomocí mnohdy plánovali i vojenskou strategii a takových bizarních projektů měla Ahnenerbe celou řadu. Lidé jako pokusné krysy. Dnes nám to mnohé z těchto experimentů připadají doslova směšné a absurdní, ale nacisté je brali naprosto vážně. Existovala celá řada tajných laboratoří, jako například Institut für Wissenschaft Liche Zweckforschung, neboli Institut vojenského vědeckého výzkumu, který byl během války pověřen prováděním děsivých experimentů na vězních koncentračních táborů. Tento výzkum vykazoval naprostou neúctu k lidskému životu, možná i proto, že nacisté nepovažovali vězně za skutečné lidské bytosti. Byly to pouze živé objekty, lidské pokusné krysy. Mezi nejkrutější vědce patřil neblaze proslulý Josef Mengele nebo lékař SS Sigmund Rescher, který dostal od Himmlera neomezený přístup k zásobám pokusných objektů v koncentračních táborech. Hledání dokonalého supervojáka. Experimenty s lidskými subjekty se nezastavily před ničím. Nechyběly mezi nimi ani pokusy o oživování mrtvol a vytvoření jakési armády nemrtvých zombí určených k zabíjení, kterým by fungovaly jen základní mozkové funkce. Cílem bylo vytvořit supervojáky, kteří by bez ohledu na vlastní zranění či smrt nelítostně vraždili nepřátele. Příslušníci Ahnenerbe věřili,
že odhalí obrovské nadlidské síly psychického charakteru, které byly kdysi ztraceny, a získají tak dědictví, jež jim pomůže ovládnout celý svět. Zkoušeli nacisté vzkřísit mrtvé. V této souvislosti je zajímavý nález z 28. dubna 1945, kdy spojenecké síly obsadily sklad muniční továrny Benterode v Durinsku. V podzemí objevili nejen obrovské umělecké poklady, nakradané po celé Evropě, ale i tajnou komoru, ve které byly 4 obrovské rakve, přičemž 3 z nich obsahovaly pozůstatky pruského krále ze 17. století, Frederika Velkého, polního maršala von Hindenburga a jeho manželku. 4. rakev byla prázdná a označená plaketou se jménem Adolfa Hitlera. Odborníci to považovali za důkaz, že nacisté měli v plánu tyto mrtvé v budoucnu vzkřísit nebo vytvořit jejich klony. Zázrak jménem DIX. Jeden z programů Ahnenerbe, zacílený na vytvoření supervojáků se zdokonalenými fyzickými i psychickými vlastnostmi, kteří budou postrádat jakýkoliv pocit strachu, zahrnoval použití experimentální látky zvané DIX. Byl to jakýsi divoký koktejl nejrůznějších stimulantů jako kokain, pervitin a silné léky proti bolesti. Nacisté věřili, že DIX u vojáků výrazně zvýší soustředění, hrdinství, sebeobětování a sebevědomí, zvýší vytrvalost a sílu a na druhé straně sníží bolest, hlad, žízeň a potřebu spánku. Látka byla nejprve otestována na vězních koncentračního tábora v Sachsenhausenu a prokázala tak slibné výsledky, že byla brzy podána vojenským dobrovolníkům. Vojáci dostali kapsle s drogou a byli vysláni na dlouhé pochody drsným terénem s plnou polní. Látka DIX skutečně způsobila dramatický nárůst vytrvalosti a pozornosti u testovaných subjektů, ale na druhé straně způsobovala silnou závislost na této droze. Tohle byl konec videa. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like. Nezapomeňte mi hodit follow na osobní profil na Instagramu a dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. Budu vám vděčný za sdílení, protože mi tím vyjadřujete podporu za tu práci, kterou do toho dávám. Tohle bude k dnešnímu videu vše. Já se s vámi loučím a vidíme se příště. Ahoj.